Ahoj a vítej zpátky u Češtiny s Michalem, kde jako vždy trénujeme poslech češtiny. Je to naše česká jazyková poselka. Úplně jsem zapomněl na to naše starý intro, kdy jsem vám pokaždý připomínal, že vlastně poslech češtiny je jako chození do posilovny nebo do tělocvičny právě proto, že musíte trénovat pravidelně, abyste vlastně postupem času se zlepšili a abyste si udrželi dobrou fyzickou kondici a tedy v našem případě, abyste si udrželi tu vaši úroveň. A možná ne vždy zjistíte, nebo ne vždy si všimnete nějakého zlepšení, ale postupem času, když třeba srovnáte svoji úroveň, kterou máte dnes a úroveň, kterou jste měli před měsícem nebo třeba před rokem, tak určitě tam poznáte velký rozdíl. Opravdu čeština, jako jakýkoliv jiný jazyk, vyžaduje aktivní trénink, tedy nejen mluvení, ale hlavně poslechu. No a pokud vaším cílem je číst a umět číst česky, tak nedá se nic dělat, ale musíte prostě číst. A opravdu jinak to nejde. Pokud chcete umět mluvit, musíte umět mluvit. Pokud chcete umět číst, musíte hodně číst. A někteří lidi si myslí, že stačí, když se naučí prostě gramatiku z učebnice, naučí se slovíčka a potom budou prostě umět dobře ten jazyk. Ale opravdu ta teorie a praxe jsou dvě odlišné věci a pokud chcete umět mluvit, tak to prostě musíte trénovat. Samozřejmě asi vám to přijde jako úplně jasná věc a úplně zbytečný vám to vysvětlovat, ale někteří lidi si opravdu neuvědomují, že vlastně to praktické cvičení a opravdu ta snaha je nejlepší způsob, jak se zlepšit. No a dnes teda budeme pokračovat v tom poslechu a dnes si budeme povídat o tom, co to znamená přizpůsobit se. Přizpůsobit se znamená změnit něco tak, aby to vyhovovalo určitým požadavkům nebo okolnostem. Pokud například chodíte do práce, dejme tomu od 8 hodin ráno a musíte tam být, dejme tomu, do 5 hodin nebo do 4 hodin a 30 minut, tedy do 4:30 odpoledne, což je tedy 8 hodin a 30 minut, pokud máte 30 minut pauzy na oběd, tak je to taková vaše rutina, je to něco, co děláte neustále, jste na to zvyklí, ale třeba za váma přijde kolega a řekne, že by se s vámi potřeboval vyměnit. Kolega třeba potřebuje přijít do práce trochu později, tak vás požádá o to, jestli byste třeba nemohli přijít třeba o hodinu nebo o 2 hodiny dříve. Možná se vám nechce, ale protože ten váš kolega je váš dobrý kamarád nebo protože on minule vyhověl vám, tak jste si řekli, že mu pomůžete a že se trochu přizpůsobíte té jeho situaci. Takže to znamená, že prostě upravíte ten svůj denní rytmus a místo toho, abyste vstali v 7 hodin ráno, tak výjimečně vstanete třeba v 6 hodin, o hodinu dříve, abyste byli o hodinu dříve v práci. A to znamená přizpůsobit se. Prostě se přizpůsobíte okolnostem nebo abyste vyhověli tomu svýmu kolegovi. Já jsem se přizpůsoboval teď docela dlouho a díky tomu, že jsem pořád neměl internet, tedy neměl jsem připojený počítač k internetu, takže jsem neustále byl buď v jiné místnosti, nebo jsem používal jiný počítač, který nebyl můj. A tak to nebylo úplně ideální, musel jsem se přizpůsobit, aby jsem pro vás mohl pokračovat
abych mohl pokračovat v nahrávání češtiny s Michalem, tak jsem se musel trochu přizpůsobit té situaci a nahrávat tedy na stejném počítači, ale potom to vlastně nahrát na nějakou paměťovou kartu a nahrát to na internet přes jiný počítač. Ale nějak jsem to vymyslel. Zkrátka našel jsem způsob, jak to vyřešit a trochu jsem tedy přizpůsobil ten svůj proces té dané situaci. Ale dnes po dlouhém čekání konečně k nám přišel technik od té firmy, která vlastně nám zajišťuje tu internetovou službu a vlastně i kabelovou službu, tedy prostě připojení televize, a vyřešili to. A prostě zapojil ty naše zásuvky a zapojil takovou speciální krabičku, prostě takový elektrický zařízení do naší televize, takže řekl bych alespoň po 5 letech máme normální televizi. Teda ne, že bych to nějak potřeboval, ale když už teda teď máme televizi, tak se alespoň zkusím podívat, jaké kanály tu jsou vůbec k vidění. Opravdu televizi jsem sledoval velmi málo a vlastně naposledy, když jsem teda bydlel ještě v Praze, tak jsem si občas pustil českou televizi, teda to je jméno toho kanálu, Česká televize, tak se jmenuje ta veřejnoprávní televize. Veřejnoprávní to je prostě veřejná televize, tedy televizní kanál, který je sponzorovaný vlastně vládou České republiky, takže na ten jsem občas koukal. Česká televize má tedy kanály ČT1, ČT2, ČT4, což je tedy sportovní kanál, a potom ČT24, což je zase zpravodajský kanál. Na kanále ČT24 jsou neustále televizní noviny, neboli televizní zprávy. Takže pokud vás zajímají nějaké aktuality z České republiky anebo ze světa, tak to určitě se můžete podívat na kanál ČT24. Nedávno jsem viděl vlastně americkou variantu, teď už nevím, jak se jmenoval ten kanál, ale že byl to taky takový zpravodajský kanál. No a musím říct, že jsem byl docela překvapený. Vlastně ta americká televize v porovnání s tou českou je docela jiná. A ten asi největší rozdíl, který mě trochu až šokoval, byl ten, že vlastně ti moderátoři, tedy ti lidé, kteří sedí před kamerou a čtou ty zprávy, tak docela často vyjadřovali nějaké svoje osobní názory a bylo to taková, celkově ta atmosféra byla taková uvolněnější a naopak občas to bylo takový dramatický, protože samozřejmě každý má vlastně jiný názor nebo každý si ty zprávy interpretuje trochu jinak. A tak mi to přišlo takový zvláštní, že ti moderátoři se tak vášnivě zapojovali do diskuze a místo toho, aby jenom prostě přečetli ty zprávy a aby svým divákům představili akorát fakta, tak vlastně začali popisovat svoje osobní anekdoty nebo prostě vysvětlovat, jaký mají názor na určitý prostě novinky nebo zprávy, které zrovna prezentovali. To mně přišlo opravdu překvapivý, protože v české televizi, alespoň na kanálech ČT1, ČT2, tam se tomu snaží celkem vyvarovat. Tam je to velmi málo a velmi málo byste slyšeli názory těch moderátorů na ty zprávy. Opravdu soustředí se na ty fakta a jenom prostě čtou ty zprávy.
Samozřejmě, pokud vás zajímají názory nějakých celebrit nebo prostě nějakých moderátorů a dalších prostě takových veřejných osob, tak k tomu máme taky různý televizní pořady, ale tak tam je to jasný. Nicméně, když jsou hlavní televizní noviny, tak tam ty názory tak často neuslyšíte. Takže to mě trochu překvapilo, ale vlastně po tom, co nám dnes zapojili tu televizi, když jsem po velmi dlouhé době zapnul televizi, tak jsem si uvědomil, proč se vlastně na televizi vůbec nekoukám. Nebo proč jsem se na ní koukal tak málo. A jednoduše řečeno, je to kvůli reklamám. Reklamy nemá rád asi nikdo, ale ty televizní reklamy dokážou být extra otravný, dokážou být extra protivný, protože jich je opravdu hodně a opravdu vám to zabere spoustu času. Takže pokud nemáte třeba spoustu času na to, abyste si koukali na nějaký film, tak je mnohem lepší si ten film pustit z nějaké služby, jako je Netflix nebo HBO a podobně, kde ty reklamy nejsou. Musíte za to sice platit, ale nemusíte se dívat na reklamy a ušetříte čas. A vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak většina těch televizních pořadů stejně není zdarma. A stejně musíte platit za tu svoji televizní službu, tak mi to přijde jako opravdu takový zastaralý systém. Nejen, že musíte platit nějaký měsíční poplatek za to, že vůbec máte tu službu, a navíc ještě musíte platit svým vlastním časem, kdy musíte prostě přetrpět tu reklamu a teprve potom se můžete dívat na nějaký film nebo pořad, co vás zajímá. Vlastně když jsme mluvili o tom přizpůsobení se, tak to je další důvod, vlastně to přizpůsobení se té televizi je vlastně další důvod, proč je lepší se na ní už vlastně nedívat. V dnešní době lidi mají spoustu práce a každý tráví spoustu času v práci nebo ve škole. A tak prostě nemají čas na to dívat se na televizi, kdy ten film se je zrovna vysílán. A místo toho, abyste se vy přizpůsobili programu té televize, tak naopak můžete přizpůsobit ten program svému času, svému volnému času. A tak je lepší si opravdu zaplatit za nějakou službu, jako je právě ten Netflix, nebo YouTube, nebo Amazon, nebo je jich opravdu spousta v dnešní době. Takže myslím si, že asi zůstanu u těch internetových služeb. Přestože už teď už mám konečně televizi a přesto, že mám teď k dispozici spoustu různých kanálů, tak to asi zůstane vypnutý a budu dál sledovat prostě tyhle ty služby, kdy si můžu vybrat, co chci vidět a kdy to chci vidět. A hlavně se vyhnu těm otravným reklamám. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Já vám přeju krásný zbytek dne a budu se na vás těšit zase u pokračování, zase příště. Ahoj.